Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je jako každý druhý pátek pan Zdeněk Chytra. Malý rozdíl v tom je, protože zatímco vždycky býval tady vedle mě ve studiu na křesle, tak dnes kvůli objektivním příčinám spolu hovoříme po Skypeu, nebo budeme hovořit po Skypeu, protože Zdeněk Chytra musel zůstat v Německu. Takže pokud by byla trochu zhoršená kvalita vzduchu, zvuku, tak nám to prosím promiňte, je to z tohoto důvodu. Zdeňku, já tě zdravím a vítám opět po 14 dnech na vlnách Svobodného rádia. Děkuji, Vladimíre, zdravím tebe a zdravím samozřejmě i naše posluchače. Tak a protože asi nejhlavnějším a dosti diskutovaným tématem je zvolení Ursuly von der Leyen do čela Evropské komise, tedy kandidátky, která se objevila jako Deus ex machina. Špicem kandidátem byl pan Weber a dalším takovým špičkovým kandidátem byl Franz Timmermans, tak náhle se zvolila tato žena. Dostala o 9 hlasů více, než bylo potřeba, což v přepočtu na procenta činí neuvěřitelně nízkých 51%. Takže ona byla zvolena tou nejnižší možnou percentuálně vzato, nejnižším možným rozdílem. A protože, Zdeňku, ty máš informace přímo z Bruselu, tak popovídej něco o této dámě, která, a to musím připomenout, už zrušila v podstatě tři ministerstva, nebo rozvrátila tři ministerstva Spolkové republiky Německo a naposledy v podstatě zničila Bundeswehr. Tak prosím, co ty o ní víš a jak na to nahlížíš, na tuto dámu v čele Evropské unie, která vyměnila opilce Junckera. Tak co se týče Ursuly von der Leyen, tak si řekl správně, že její působení na těch předchozích ministerstvech v Německu, na posledním ministerstvu obrany, teda opravdu to byl disaster. Ne, že by ona sama, nebo jenom ona se zapříčinila o totální rozklad Bundeswehru, ten rozklad už tam probíhal i před ní, ale ona tomu dala takovou poslední vlastně ránu pod pás. Já tady jenom ještě, my jsme o tom hovořili minule, já tady ještě zdůrazním, že místo toho, aby se starala třeba o pořádnou výzbroj, o zbraně pro Bundeswehr, tak spíš než tuto otázku řešila těhotenské oděvy pro příslušnice německého Bundeswehru, řešila tam genderové kvóty a podobné nesmysly. Podle toho ten Bundeswehr tedy také tak vypadá. Co se týče německého Bundeswehru, tak tady ještě, pokud to posluchači nezaznamenali, tak von der Leyen vystřídala jako ministryně obrany další žena, která absolutně nemá vůbec žádné zkušenosti v tomto oboru, a tou je Annegret Kramp-Karrenbauer. Takže Němci si teďkon vtipkují minimálně po sociálních sítích, že Německo v podstatě vedou tři naprosto neschopné ženy. Samozřejmě Merkelová, Kramp-Karrenbauer a Ursula von der Leyen, nebo mají teda ty nejvyšší pozice. A teď se dostaneme tedy k tomu předsednictví Evropské komise a k tomu zvolení Ursuly von der Leyen do tohoto postu. Já začnu tím, že vybrat kandidáta pro tuto pozici nebylo samozřejmě jednoduché, a pokud se přesunu do střední a východní Evropy a zmíním zde samozřejmě státy V4, tak tady je nutné zdůraznit to, že v podstatě
Na té kandidátce Ursula von Leyen se vlastně jako kompromis shodly i tyto státy, jako V4. A to bylo jeden z takových těch důvodů byl i ten, že Ursula von Leyen, tedy křesťanská demokratka s předpokladem, že má konzervativní smýšlení nebo konzervativnější politické směrování, byl to v podstatě jeden z takových těch, řekněme, rozhodujících momentů, kdy se tedy na této kandidátce shodli i, řekněme, čeští političtí představitelé. Ta, jak si Vladimír zmínil, tak samozřejmě tahle volba dopadla velmi těsnou většinou a já jsem dneska si prostudoval ten volební program Ursuly von der Leyen jako kandidátky na funkci předsedkyně Evropské komise a můžu říct, že to se mnou málem švihlo. O tomto programu si budeme teď povídat a trošku si ho rozeberem, protože já, jak jsem avizoval už zhruba před rokem, tak skutečně Evropská unie, respektive Brusel, šlápne na pedál, jak se říká, přidá plyn a vlastně to, co my jsme tady avizovali, co avizovalo i Svobodný rádio, co avizovali vlastně všichni kritici Evropské unie, tak se začíná vlastně rychle stávat realitou. Ursula von Leyen, ač tedy, jak jsem říkal, byla zvolena taky i díky tomu, že má tedy 7 dětí, že je křesťanská demokratka, že by měla mít tedy ty, řekněme, konzervativní názory, tak bohužel, bohužel, naprostý opak je pravdou. A já jsem včera měl takový zajímavý telefonát a dozvěděl jsem se, řekněme, takový velice nedost příznivý zprávy. První zpráva je ta, a my jsme o tom také hovořili v posledním našem vysílání, že Ursula von der Leyen je skutečně naprostá loutka. Ursula von der Leyen je politička, která nemá absolutně sílu, politickou sílu, která absolutně nemá ani snad svůj politický názor, mi to tak přijde. A je to politička, která v podstatě odkýve téměř úplně všechno, pokud na ní někdo vyvíjí s pozicem síly a moci nátlak. Katastrofou je, a to je druhá zpráva, kterou jsem se dozvěděl, že v podstatě přes Ursulu von der Leyen Evropskou komisi ovládá, a teďkon to nebude asi žádným překvapením, právě onen zmíněný kandidát Timmermans. Timmermans v podstatě, jak všichni víme, tak se netajil v minulosti tím, že vyhrožoval státům, které třeba například nechtějí přijímat ilegální migranty a podobně. A Ursula von der Leyen tedy v tomto případě hraje pozici, nebo je v pozici takového, řekl bych, spíš jenom zprostředkovatele. Tak a já, když jsem si tedy pročítal ten její předvolební, nebo ten její volební, tu její agendu pro Evropu, jak ona to nazvala, politické směry pro příští Evropskou komisi, tedy pro léta 2019 až 2024, tak já jsem si tady z toho udělal pár poznámek. Jinak tady na ten její program jsem přišel díky vysílání České televize, kde byl pan Kobza a tento dokument tam zmínil. Takže my si ho teďkon představíme
A já budu rád tedy, Vladimíre, taky o tvůj komentář k těm různým tématům, protože to, co stojí v tomhle programu, to je naprosto, bych řekl, likvidační pro celou Evropu. Tak já bych jenom dodal pár faktů. Mm-hmm. Od samého počátku novodobé Evropské unie, tak to znamená, nemyslím teďka na, nemám na mysli bývalé EHS, tak od počátku Evropské unie pod tímto názvem Ursula von der Leyen získala nejmenší procento kladných volitelných hlasů. Ještě nikdy se nestalo v historii, aby předseda Evropské komise získal jenom 51%. To je fakt číslo jedna. To o něčem hovoří. Hovoří to o tom, že nejenom ta frakce ID, ve které jsou i naši dva zástupci z SPD, pánové Blaško a David, ale a další jejich kolegové z této frakce, ale hlas Uršule nedali i někteří europoslanci z takzvaných prounijních stran. Ano. Tak to znamená, že toto je jeden z mála pozitivních faktů. Další velmi negativní fakt je, vzhledem k tomu, co jsi říkal a co víme, že to bude jenom loutka, už jsme se o tom bavili spolu posledně, špatnou zprávou je, že Franz Timmermans, což je takový sekerník Evropy a hlavně on nenávidí V4, dokonce uvažoval a vyhrožoval V4, že pokud nebudeme brát migranty tak, jak nám to nadiktujou, takže budou Evropská unie moci postupovat i silou. To znamená, tam se shodoval přesně s dalším knihovníkem Šulcem, teda ne s dalším, ale s knihovníkem Šulcem, který to taky říkal. A teď je ten nepříjemný fakt, Zinku. Paní von der Leyen je známá slabožka. Správně si řekl, že je loutka. Takže pro Evropu nebyl pan Timmermans přijatelný, protože je i na evropské poměry příliš tvrdý. A taky ho udělali místopředsedou Evropské komise. Co to znamená? Znamená to, že bude de facto řídit paní předsedkyni Evropské komise on. Podle známého českého pořekadla vlk se nažral a koza zůstala celá. Tak to byly jenom mé poznámky k tomu jako začátek. Přesně tak. Já jsem začal tedy vysílání dost negativně, se musím přiznat, ale já ho potom ukončím trošičku pozitivnějšími informacemi, aspoň co se týče tohoto tématu. Ale já tedy začnu s tou její, s tím jejím programem a ona tady má třeba zavedení sjednocené evropské jurisdikci, k tý se dostanu, protože tam ve středu hned druhý den po zvolení Ursuly von der Leyen jako předsedkyně, tak už se v Evropské unii tímto směrem učinili dost zásadní kroky. K tomu se dostanu v průběhu tohoto našeho rozhovoru. Dále samozřejmě ona je za zavedení sjednoceného minimálního platu v Evropské unii, za evropské pojištění v nezaměstnanosti, to znamená samozřejmě další naprosto ekonomickou katastrofu, respektive minimálně snížení životní úrovně, hlavně v těch ekonomicky, řekněme, slabších státech. Ale to jsou takový ty body, takový ty zásadní, pak je tam samozřejmě ještě další věci jako sjednocená evropská armáda, ale my si to rozebereme postupně. Ona tu má 6 bodů, které já vyjmenuju. V oblasti ekologie je to tedy zelená dohoda pro Evropu, potom hospodářství, které pracuje ve prospěch lidí, Evropa připravená na digitální věk, ochrana evropského způsobu života, velice nebezpečný téma, silnější Evropa ve světě a posledním bodem je nový impuls pro evropskou demokracii. Opět
velice důležité téma. Začněme tou ekologií. Je to vlastně její první bod a je to ten bod Zelená dohoda pro Evropu. Tak já tady teda výtažek, kde ona píše: stát se prvním klimaticky neutrálním kontinentem na světě je největší výzvou a příležitostí naší doby. Abychom dosáhli svého cíle, navrhnu v prvních 100 dnech svého funkčního období Zelenou dohodu pro Evropu. Ten bude zahrnovat i první evropský předpis o klimatu, ve kterém má být zakotven cíl dosáhnout klimatické neutrality do roku 2050. To znamená, do roku 2050 žádná produkce CO2. Já se omlouvám, já občas, když mluvím takhle rychle nebo mám hodně myšlenek v hlavě, tak přeskakuju z češtiny do němčiny, tak mě když tak opravte. Jak jsme se bavili na začátku, že teda Ursula von der Leyen jako křesťanská demokratka tedy by měla mít, nebo u ní byl ten předpoklad, že by mohla mít právě to, řekněme, konzervativní smýšlení, tak tady je první bod, kde jasně vidíme, že ona přebírá agendu od zelených a ona vysloveně, teď ji cituji, inspiruje mě vášeň, přesvědčení a energie milionů mladých lidí, jejichž hlasy jsou slyšet v našich ulicích i v našich srdcích. Je povinností naší generace přinést jim výsledky. No a tím nemyslí nikoho jiného, než uskupení kolem Gréty Thunberg. Tak a k tomu klimatu tady má další věci. V současné době máme cíl snížit emise do roku 2030 o 40%. Musíme však být ještě ambicioznější. Emise uhlíku musí být spojené s náklady. Každý člověk a každé odvětví bude muset přispět svým dílem. A to, jak mají přispívat členské státy svým dílem, popisuje dále. Zavedu uhlíkovou hraniční daň, aby se zabránilo přemisťování emisí uhlíku. Provedu také přezkum směrnice o zdanění energie. Takže tyto honosné, řekněme, klimatické postupy, které teda mají vést ke zlepšení klimatu, tak nezaplatí opět nikdo jiný než daňový poplatník. Samozřejmě, že pokud Ursula von der Leyen chce klimatickou neutralitu do roku 2050, tak je jasné, že toto odnese zase opět obyčejný člověk, protože osobní automobil vypouští CO2 a osobní automobily v tom případě budou zakázány. A my víme, že francouzský prezident Macron se touto agendou, v podstatě, kterou mi přijde, že ona od něj opsala, protože Macron je člověk, který jí za toto velice chválil, tak ten se nechal několikrát slyšet, že by nejradši zrušil osobní automobily na spalovací motory do roku 2030. Já si ještě tady musím jednu velice zásadní a důležitou věc. Celý tenhle její program, celá tato agenda je v naprostém 100% souladu s takzvanou agendou pro udržitelný rozvoj 2030. A tato agenda obsahuje tedy, já už jsem o ní mluvil na přednáškách a tak dále, tu přijala Evropská unie tuším v roce 2015, a ta obsahuje věci jako vymýcení chudoby, vymýcení hladu, vymýcení, zlepšení klimatu a tak dále a tak dále. A pozor, tady je důležitá ještě jedna věc. Toto, a k tomu se taky dostaneme ke konci této zprávy, tyto kroky se netýkají jenom Evropy, ale ty se týkají společně s Evropou
i Afriky. A už agenda 2030 hovoří jasně o tom, že cílem této agendy mimo jiné je i srovnat nebo vyrovnat sociální situaci Afričanů a Evropanů na stejnou úroveň. Takže kdo toto zaplatí a jakým a kdo vlastně na tom bude nejvíc bit, je snad každému z logiky věci naprosto jasné. Já bych se k tomu taky krátce, Zdenku, jestli dovolíš, vyjádřil. Určitě, ano, samozřejmě. Co se týče agendy 2030 a onoho zrušení nebo výroby nebo CO2, tak jsem četl zaprvé jsem četl studie o tom, že CO2 je pro naše rostliny, které tady rostou a živí nás celosvětově, taky velice důležitý, protože pokud by se tady nevyrábělo CO2, tak by ty rostliny nerostly. Dokonce v dobách dinosaurů, kdy byly abnormálně velké rostliny, abnormálně velcí živočichové, tak podle vědců CO2 bylo až dvoj až trojnásobné množství. To je jeden fakt, který jsem četl od klimatologů. Za druhé, oni přesně tak chtějí nejdřív úplně zrušit auta na naftu a potom i na benzín. Přičemž německý koncern Volkswagen vydal minulý týden výsledky zkoušek nových naftových motorů do osobních aut a titulek zněl: nové dýzly jsou ekologické víc než elektromobily. A teď jsme u toho největšího problému. Já se domnívám zase, že musíme číst mezi řádky, Zdenku. Ono se jim nejedná o CO2, to je zástupný problém. Ono se jim jedná o jednu věc. Za prvé, evropští obyvatelé jsou mobilní. Dneska má v Evropě téměř každý člověk auto, mnoho z lidí evropských dokonce více aut. To znamená, je tady svobodná možnost přemísťování se. To se musí zrušit. Takže se zrušejí spalovací motory, jak benzínové, tak dieselové. Přejde se na elektromobily, které jsou mnohem ekologicky zátěžové, například při výrobě litiových baterií, při jejich likvidaci, ale hlavně na to, aby se do roku 2050 zrušily spalovací motory, tak by se muselo asi zdvoj až trojnásobit výroba elektrického proudu. Protože kdyby dnes byl jeden stát v Evropě, protože třeba elektrické napětí je propojené v celé Evropě. Kdyby jeden stát měl jenom elektromobily a ty by se přes noc začaly nabíjet, tak vznikne blackout. Protože ta elektrická síť to nestačí přenést. Takže tady vidíme ten hlavní důvod, který je omezit lidskou svobodu pohybu. To je jedna věc. A druhá věc. Cena toho elektromobilu se bude pohybovat v průměru mezi 900 až 1 000 000 korun. A to si nebude moc 95% podle toho článku, co jsem četl, tak si ho nebude moc dovolit. A to je ten důsledek právě této agendy 2030, kterou vypracoval Nový světový řád, to je známá věc, a kterou Ursula na popud Macrona a Timmermanse, tak to prosazuje. Tak to byla jenom moje poznámka k tomu té ekologii. Prosím, pokračuj. Děkuji. Já k tomu jenom dodám aktuální čerstvou informaci, že včera se v Bundestagu rozvířila debata o tom, že se mají zavést v Německu daně na kerozin, a že se má v podstatě, že se mají tímto způsobem zdražit letenky, a to z toho důvodu, aby cena letenek nebyla nižší než cena jízdních dokladů za vlak. Takže samozřejmě tento nesmysl
navrhují zelení a různé tyto, řekněme, a sociální demokraté, jak jinak, tady v Německu. A samozřejmě toto je opět práce ministerstva pro životního prostředí německého. A jenom tady chci zdůraznit, že je to právě ministerstvo životního prostředí, které využívá velmi hojně právě leteckou dopravu. A to bychom se mohli tady bavit i o zeleních, myslím o strana zelení, Die Grüne, kde tito ekologičtí fašisté, protože oni se jinak nazvat nedají, na jednu stranu káží vodu a pijí víno. Ti totiž na ty různé ekologické sjezdy a srazy taktéž používají hlavně a převážně leteckou dopravu. Takže ano, Vladimíre, souhlasím naprosto s tebou, že toto je opět cílený krok pro to potlačit v podstatě obyčejné lidi a zamezit jim mimo jiné tedy i v tom pohybu. Ale já se tady dostanu dál, protože samozřejmě otázkou je, jak toto financovat, tento plán. No a tak, jak už je dobrým zvykem Evropské unie, tak tento plán má být právě hrazen z dotací. A já zde přečtu, jakým způsobem to bude fungovat. Nejsilněji postižené osoby a regiony podpoříme prostřednictvím nového fondu pro spravedlivou transformaci. Těmi nejsilněji postiženými osobami a regiony se tady myslí regiony, kde je nějaká produkce, kde je nějaká továrna, kde je nějaká výroba. Takže my zrušíme produkci, my zrušíme továrny, my zrušíme výrobu a budeme tento region dotovat. To je naprosto výborný nápad a naprosto výborná vyhlídka do budoucna. To je evropská cesta. Jsme ambiciózní a nikoho nebudeme opomíjet. Krásný. Kromě toho potřebujeme více vzdělávání a motivace. Za tímto účelem navrhnu Evropský klimatický pakt, v němž se spojí regiony, místní společenství, teď pozor, občanská společnost, což není nic jiného, než další neziskové organizace, průmysl a školy. A dál tady ten plán pokračuje. Jsem připravena při zohledňování oblasti klimatu v příštím víceletém finančním rámci sledovat ambicioznější cíle. Pokud s tím budou Evropský parlament a Rada souhlasit, mohli bychom společně stanovit, že v našem příštím dlouhodobém rozpočtu bude 30% výdajů věnováno na cíle v oblasti klimatu. 30% výdajů. To je neuvěřitelná suma. Avšak veřejné finance sami nebudou stačit. Musíme využít soukromé investice tím, že zelené a udržitelné financování učiníme ústředním bodem našeho investičního řetězce a finančního systému. Abychom toho dosáhli, hodlám předložit strategii zeleného financování a investiční plán pro udržitelnou Evropu. V této souvislosti rovněž navrhnu přeměnit, a teď poslouchejte, části Evropské investiční banky na Evropskou klimatickou banku. Což je naprosto, mně to přijde naprosto zvrácený. Investiční plán pro udržitelnou Evropu podpořím v příštím desetiletí investice ve výši, a teď poslouchejte, 1 bilionu eur v každém koutě Evropské unie. A pokud jde o naše cíle pro rok 2030, musíme být ještě ambicioznější. Přeji si snížit emise do roku 2030 nejméně o 50%.
Takže na začátku to bylo 40%, teď je to 50%. Jako další plán teda chce von der Leyen jako součást zelený dohody pro Evropu předložit strategii biologické rozmanitosti pro rok 2030. Dále podpoříme naše zemědělce novou strategii udržitelné výroby potravin od zemědělce ke spotřebiteli, takzvaný farm to fork, napříč celým hodnotovým řetězcem. Jako to jsou naprosto ideologické věci, které budou stát obrovské finance. A vzhledem k tomu, že Ursula von der Leyen byla v podstatě výrazným hlasem, když se třeba v Německu uzákoňovalo EHFR, ale manželství pro všechny a různý genderový nesmysly, tak ona byla tou, která proto zvedala ruku a lobovala za to. Takže samozřejmě tamto její ideologický, řekněme, liberálně progresivistický směřování je více než jasné. Zase bych měl jednu poznámku krátkou, jo? Velice krátkou. Ano. Z počátku tohoto bloku informací si hovořil o jedné velmi nebezpečné věci, která se bude dotýkat celé Evropy. Jak známo, když se vypracovávaly teze nového světového řádu na převzetí a v podstatě zrušení států světa ke vzniku jedné světovlády, jedné světové armády, jedné světové daňové a mzdové politiky a měny, tak tam se hovořilo o globálním chudnutí světa. Že se budou dělat opatření, aby k svět chudl. A ten svět chudne. Nejenom v Evropě, konkrétně třeba ve Francii, tam to je velice, jak bych řekl, ožehavé téma, viz žluté vesty, tak konkrétně třeba jenom poznámka malá Zdenku, víš o tom, že co se týče zadlužení, tak už Itálie nemá největší fiskální dluh Evropské unie, ale je to právě Francie. A teď tak, to je zajímavá informace. To jsem se dočetl dneska. Neviděl. Ano, dneska jsem se to dočetl, že Francie už překročila v tom vnitřním dluhu zadlužení Evropské unie Itálii. Ale ona tam řekla v tom programu, a ty jsi to tam četl, že se bude srovnávat životní úroveň všude na světě, třeba s Afrikou. Protože ano. Je nesmyslnost a v podstatě nemožnost zvednout životní úroveň Afričanů na úroveň Evropanů, už jenom proto, že tam nepracujou, tak samozřejmě. Toto bude znamenat jednu věc. Snížení úrovně, životní úrovně Evropanů na co nejnižší míru, abychom se vyrovnali tou, řeknu, bídou Africe. A to je velmi nebezpečná pro celou Evropu a pro všechny obyvatele, velmi nebezpečná teze. Tak. Ano, proto chtějí také, jak jsem zmínil na začátku, zavést to jednotné evropské pojištění v nezaměstnanosti. Ano, centrální evropské pojištění v nezaměstnanosti, ke kterému se dostanu. Což samozřejmě zaprvé je to velice diskriminační vůči, řekněme, ekonomicky slabším státům, a to z toho důvodu, že pokud tyto státy, já to uvedu na příkladu Česká republika, pokud Česká republika bude posílat peníze do toho evropského fondu, tak český daňový poplatník v podstatě bude přispívat na nezaměstnané právě ve Francii anebo ve zkrachovalém Řecku. Takže toto já považuji za naprosto něco
nepředstavitelného a vůbec celý ten plán sjednotit ten hospodářský prostor na stejnou úroveň ve společenství zemí, kde každá země má naprosto jinou ekonomiku, to je prostě naprosto něco, jako já bych řekl, až paranoidního. Jo, já nejsem ekonom, ale toto musí být přeci jasné i normálnímu laikovi. Tak a znova do toho vkročím. Ano. Odvolávám se na několik přednášek pana profesora Petra Staňka. Ten v několika přednáškách, a potvrdil to další ekonom, významný ekonom Martin Kunštek a další ekonomové, všichni hovoří o tom, teď budu citovat pana profesora Staňka, že nejpozději v roce 2021, ale spíše už v roce 2020, praskne další bublina a vznikne tady evropská, teda celosvětová ekonomická krize, která bude 20krát až 50krát, a někteří ekonomové to vidí ještě černěji, ty říkají až 100krát horší, nežli byla ekonomická světová krize v roce 2008-2009. Co to znamená, Zinku? Jestliže my se máme srovnat, co se týče životní úrovně, tak Evropská unie i zásluhou této krize, která je podle mého názoru plánovaná, jako všechny krize světovýma bankama, tak ta postihne ne Spojené státy, tam si to ohlídají, ne Afriku, tam se budou spát peníze, ale postihne Evropskou unii, Evropu jako kontinent. Ano. A to znamená, že zase při této krizi, která přijde, a při tezích paní Ursuly Medvědice, tak to bude znamenat pokles životní úrovně například českého obyvatelstva až o 50-60%. A to si nikdo z nás nedokáže představit. A ještě jednu věc. Už prezident Macron před tímto prohlášením, a ty si správně řekl, velmi správně řekl, že to má zřejmě obsané od Macrona, ona to dostala nařízené od Timmermanse, který s ním velice dobře spolupracuje, tak ten prohlásil, že je nemravné, že v rámci tedy čistého klimatu a ovzduší, aby si kdokoliv z Evropy mohl lítat kamkoliv letadlem třeba na 2 dny a zase zpátky. A tak by se mělo udělat jedna věc, ty jsi mluvil o tom, že by nesměly být letenky lacinější než na vlak, ale on dokonce říkal, že ty letenky by měly přesahovat jejich ceny, by měly přesahovat možnosti střední a nižší třídy evropského obyvatelstva. Je to ještě horší, než to tam zaznělo. To říkal Macron. Tak to byla moje vsuvka zase. Jak vidíme, tak německá politická garnitura jede ve stejných v podstatě kolejích, v tom stejném plánu. Přesně a tak, to je jestli to řeknou trošku měkčejc, nebo takzvaně naplná ústa, už tady nehraje roli. To gro zůstává pořád stejné. Ano, ale je to, tragické, ano. Já se dostanu rychle ke druhému bodu, protože nám ubíhá čas. Teďkon dobře poslouchejte. Druhý bod je hospodářství, které pracuje ve prospěch lidí. To nazvala tento bod Uršula. A já čtu. Zase přeji si, aby se Evropa kladla vyšší cíle, pokud jde, a teď pozor, o sociální spravedlnost a prosperitu. Já jsem se tady tomu trošku musel zasmát, protože právě sociální spravedlnost je přisuzována, řekněme, spíše takovým těm politickým stranám nebo aktivistickým uskupením opačného názoru. Takže mně přijde docela takový komický, že zrovna tento pojem Ursula von der Leyen použila v tomto svém programu. Nicméně tady je jasný, že vůbec celá tato agenda je v podstatě
je v podstatě, řekněme, nebo aspoň mě, Němci teda říkají, že to je naprostý socialismus. Já, pokud to srovnám s naším socialismem, co jsme tu měli my, tak bych si to nedovolil srovnávat, protože tohle je ještě asi tak stokrát horší. Ano, nicméně pokračuje. Jsem pyšná na evropské sociálně tržní hospodářství. Právě to našim ekonomikám umožňuje růst a vytlačuje chudobu a nerovnost. Zajišťuje, aby na prvním místě stály sociální spravedlnost a sociální zabezpečení. A to jsme právě zase opět u těch dotací a u toho centrálního přerozdělování peněz. Dále zde píše, euro, naše společná měna, je více než jen mince a bankovky, které nosíme po kapsách. Symbolizuje jednotu a příslib Evropy. Pokud jde o prosperitu a ochranu v jejím upevňování, nesmíme přestat. Další prohlubování hospodářské a měnové unie vytyčím jako prioritu. Takže můžeme očekávat velký nátlak na to, aby jsme v České republice přijali euro. A ještě k tomu tady dodám, že přeorientuje evropský semestr tak, aby se stal nástrojem, který zahrnuje cíle OSN v oblasti udržitelného rozvoje. A to je právě, Vladimíre a milí posluchači, ta agenda pro udržitelný rozvoj 2030. V tomto duchu tedy chci, aby měl Evropský parlament větší vliv, pokud jde o správu ekonomických záležitostí Unie. No, bodeť by nechtěla, když Evropský parlament má právě, řekněme, tu liberálně progresivní většinu. Tak a ještě tady k tomu, ale to jsou zajímavé věci. Důstojnost práce je nedotknutelná. V průběhu prvních 100 dnů mého mandátu navrhnu právní nástroj k zajištění toho, aby měl každý pracovník v Unii spravedlivou minimální mzdu. A to jsme u toho, co jsem říkal na začátku. Ona během 100 prvních dní svého funkčního období bude právě navrhovat a tlačit na prosazení těch zmíněných bodů, které jsme právě zmínili na začátku, a to je sjednocený minimální plat v Evropské unii, evropské pojištění v nezaměstnanosti, sjednocená jurisdikce, sjednocená armáda, jednotná armáda a tak dále a tak dále. Jo, u každých těchto bodů má napsáno za v průběhu prvních 100 dnů ona něco pro to udělá. Tak a dále navrhnu proto evropský systém zajištění dávek v nezaměstnanosti. Jo, takže tady je to spojený dohromady. Nejprve tedy spravedlivá minimální mzda a hned v návaznosti na to evropský systém zajištění dávek v nezaměstnanosti, který podle jejich slov má snížit tlak na veřejné finance v případě vnějších otřesů. A mně to tak přijde, teď je to teda ode mě spekulace, ale mně to tak přijde, že oni se i tímto připravují právě na tu krizi, o které si Vladimíre mluvil, protože já k tomu jenom doplním, že v podstatě ta krize už začala. Ekonomové tady v Německu to vědí, vědí to i koncerny, a jako v podstatě takový opatření předtím, než to praskne, tak říkajíc, tak začali šetřit a najeli na takzvané záchranné systémy, tuším se to jmenuje. A tady můžeme třeba zmínit, že samozřejmě se to opět projevilo hlavně na obyčejných lidech, protože ty dostávali výpověď. Siemens, ten dostal tuším, ten propustil tuším 6 tisíc lidí, Deutsche Bank snad 18, 16 nebo 18 tisíc lidí, teď nevím, ale jsou to zase opět desítky tisíc lidí, kteří přicházejí o práci. Takže ta krize skutečně, skutečně přijde. To není žádný výmysl, to, v Německu je to normální oficiální zpráva, kterou lze dočíst se i z mainstreamových médií. A znova dodám, Zdenku, velice krátce,
Ono to už toto ukazuje ekonomické, ohromné ekonomické problémy Deutsche Bank, největší německé banky, která je před krachem. A jenom dodám, že země z eurozóny, všechny země, které jsou v eurozóně, vypropouštějí, například Slováci, kteří mají také euro, jsou v eurozóně, tak už východoslovenské železárny, teď to jsem to četl včera nebo dneska, propustili 3 000 lidí. Takže to je přesně to, co se dá čekat před přicházející krizí. Začíná ohromné propouštění lidí. Já čekám, kdy se naše montovny k tomuto kroku rozhodlají taky, protože jistě mi dáš za pravdu, že pokud přijde krize, a teď se obracím na rok 2008-2009, tak nejvíce postihla právě producenty automobilového průmyslu, tedy výrobce automobilů, protože lidé na něj prostě nemají peníze. Takže jsem zvědav, kdy začnou propouštět naše montovny. Tak to byla moje poznámka jenom k tomu, k té krizi. Tak a já se tady vrátím tedy zpátky k tomu evropskému systému zajištění dávek v nezaměstnanosti. A tady ještě doplňuje, že musíme více bojovat proti chudobě. Budoucnost Evropy je v rukou mladých lidí. Musíme je podporovat po celé dětství až do dospělosti. Nás podporovali, nebo mě, když jsem byl mladý, tak podporovali starší tím, že nám říkali, uč se dobře, vzdělávej se a najdi si slušnou práci. Tenhle režim, tenhle systém je chce podporovat právě sociálníma dávkama, což je pro mě něco naprosto neakceptovatelného. Nicméně, pozor, Ursula von der Leyen taktéž nezapomněla na genderovou a feministickou otázku, protože k tomu evropskému systému zajištění podpory v nezaměstnanosti se váže i takovej feministický krok, kdy ona tady píše, že Evropa by měla také rodičům a osobám s pečovatelskou povinností pomoci sladit pracovní a rodinný život. Zajistím, aby se v plném rozsahu provedla, a teď pozor, směrnice o rovnováze mezi pracovním a soukromým životem a aby se lépe rozdělily povinnosti mezi ženy a muže. Což je něco naprosto nepředstavitelného. Takže ona v podstatě, to, jak tady píše dále, to přivede více žen na trh práce a přispěje k boji proti chudobě dětí. Zajistím, abychom tyto kroky podpořili dostatečnými investicemi z Evropského sociálního fondu Plus na zlepšení kvality a dostupnosti systému předškolního vzdělávání a péče. Takže Ursula von der Leyen chce lidem prostě zkrátka a jednoduše určovat, kdo má kde jaké místo a kdo má mít jaké povinnosti. To je normální diktatura. A já pozor, bych to řekl, že toho, to je fašismus, Zdenku, už tohle. To není diktatura, to je fašismus. A ještě řeknu jednu věc, která se čím, co jsi tady říkal, jako červená nit, když poslouchá a čte člověk mezi řádky, tak se vede. Třeba teď, jak jsi říkal, podpora těch mladých, podpora v nezaměstnanosti, aby byly stejné podmínky. Řekněme si, že migranti v Evropské unii, především, ale ono i u nás, tak dostávají občanství, takzvané azylové pasy, to je de facto občanství, na běžícím pásu. A jakmile jednou mají ten azylový pas, no tak se mohou pohybovat po celé Evropské unii tak jako občané, jako domorodci. Ale ano, oni budou spadat pod všechny tyto socialistické sociální dávky a kvůli ním se to dělá a právě proto se musí snížit životní úroveň domorodců evropských, zatížit je dalšími daněmi, klimatická daň například, aby na to bylo, aby těmto lidem, kteří nikdy pracovat nebudou,
tak aby se jim zajistil pohodlný život. A ano. To je jako červená nitka, se to tam táhne celým tím jejím programem. Tak, prosím. Ano, ano. A já na to navážu, protože samozřejmě dalším takovým podbodem jejím je Unie rovnosti. A teď dobře poslouchejte. To je ono. Ano. Prosperující a sociální Evropa závisí na nás všech. Potřebujeme rovnost pro všechny a rovnost ve všech jejich významech. To bude jednou z hlavních priorit mé komise a provádění evropského pilíře sociálních práv. Takže Ursula von der Leyen si jako jednu z hlavních priorit vybere rovnost pro všechny a rovnost ve všech jejich významech. Já pokračuju dál. K inovaci dochází, když spojí své síly lidé z různého prostředí a s rozmanitými perspektivami. No bodeť by ne, protože výtačská unijní politika, azylová, ta přeci hovoří za vše. A dál, všichni, kdo mají stejné ambice, musí mít stejné příležitosti. Proto navrhneme nové právní předpisy proti diskriminaci. A už to tady začíná, prosím vás. Ano, ano. Zásada rovnocenného odměňování za stejnou práci je zakotvená ve smlouvě. To bude základní zásadou nové evropské strategie pro rovnost pohlaví. Takže oni tady budou tlačit i na ty takzvané genderové kvóty, což samozřejmě tady v dalším odstavci pod píše, že musíme stanovit kvóty pro genderovou vyváženost v řídících a dozorčích orgánech společností. Stejně jako ve své bývalé funkci německé ministryně se budu snažit vytvořit většinu, která by odblokovala směrnici o ženách v řídících a dozorčích orgánech. Takže opět dalším, teď se vracím k tomu, co jsem říkal vlastně o tom německém Bundeswehru, že Ursula von der Leyen místo toho, aby se koncentrovala na skutečné problémy v daném sektoru, to znamená v armádě, a zajistila funkční zbraně, zajistila fungování tedy Bundeswehru armády jako celku, tak se spíše starala o těhotenské oblečení pro příslušnice armády a nebo o genderové kvóty v německém Bundeswehru. A takto to bude teďkon tímto vlastně, co ona tu píše, tak ona to chce zavést celoplošně. Dále se tady dostáváme v souvislosti s tímto k tématu Istanbulská úmluva. A teď poprosím všechny, aby velice bedlivě poslouchali. Protože Ursula von der Leyen zde píše, genderově podmíněné násilí je pro mnoho lidí i nadále hrozivou realitou. Evropská unie by měla dělat maximum, aby předešla domácímu násilí, ochránila oběti a potrestala pachatele. A teď. Přistoupení Evropské unie k Istanbulské úmluvě o boji proti domácímu násilí zůstává pro komisi klíčovou prioritou. Pokud bude přistoupení k této úmluvě dále v radě blokováno, budu zvažovat předložení návrhu o minimálních normách, pokud jde o definici některých druhů násilí a o posílení směrnice o právech obětí. Navrhnu, aby bylo násilí na ženách zařazeno na seznam EU trestných činů definovaných ve smlouvě. My se tady bavíme samozřejmě o genderově podmíněném násilí. My se tady nebavíme teďkon o faktickém fyzickém nebo psychickém násilí na ženách, ale o genderově podmíněném násilí. Spousta lidí dneska neví, co to genderově podmíněné násilí je. Nedokáže to někam zaškatulkovat. Genderově podmíněné násilí podle Istanbulské úmluvy a její důvodové zprávy Rady Evropy může být i například hloupý vtip směrem k ženě. Může to být i jenom hloupý pohled na ženu. Může to být vtip, úšklebek, může to být cokoliv, co ženu
jako takovou může nějakým způsobem v uvozovkách poškodit. A v tom je ta Istanbulská úmluva skutečně nebezpečná, protože je to, řekněme, ta Istanbulská úmluva v podstatě v sobě skrývá ten tvrdý radikální feminismus. A jak vidíte, nebo slyšíte, tak Ursula von der Leyen se bude snažit právě k tomu, ona už se o to Evropská komise nebo Evropská unie už se o to snažila, aby byla Istanbulská úmluva ratifikována za všechny členské státy v podstatě Evropskou unii. Ale to se jim nepodařilo, protože Maďaři, tuším, a Poláci na to tenkrát přišli. Oni to schovali snad pod téma zdravotnictví nebo zemědělství, teď nevím, myslím, že zdravotnictví. A nebýt Maďarů a Poláků, kteří si toho tenkrát všimli, že vlastně by měli odhlasovat něco úplně jiného, než co jim bylo prezentováno, tak už bychom měli Istanbulskou úmluvu ratifikovanou. Ale jak vidíte, ty snahy jsou tady stále a bude se ten tlak stupňovat. Tak a zase do toho vstoupím, že? Ano. Velmi krátkou glosou. Toto vše, co jsi tam říkal o Istanbulské úmluvě a o tom pohledu a tátom, tak to se týká jenom evropských domorodců. Protože těch neevropských nově přišedších se to netýká a týkat nebude. Uvedu příklad. Minulý týden jsem četl, v Paříži proběhl soud nad Arabem, který zabil, ubodal 65-letou dětskou lékařku, bydlící ve stejném domě jako on, a která se navíc ještě starala o nějakou mateřskou školku, jenom protože se k ní, že byla žido, jenom protože byla židovka. A teď četl jsem to. Největší průser. Soud ho zprostil viny s odůvodněním, že se před tím činem zhulil marihuanou a nebyl příčetný, takže se choval v době nepříčetnosti a není trestně odpovědný. To je druhý pól toho, co tady prosazuje vůči domorodcům Ursula von der Leyen. Domorodec, ano, tedy Evropan, když se podívá ženě do výstřihu, tak už je to trestný čin podle této nesmyslnosti u Istanbulské úmluvy, ale ubodání dětské lékařky jenom protože je židovka a navíc pod vlivem marihuany, takže drogově závislý, je polehčující okolnost u migrantů. A tady vidíme tu nesmyslnost celého fungování Evropské unie. Zdenku, já bych navrhl, protože máme 20. hodinu, abychom si další věci nechali na tu druhou hodinu. A vážení přátelé, určitě, vás teď poprosím, abyste zatím nevolali, protože to jsou tak závažná témata, že nemůžeme je rozmělnit diskuzí. Snad mě pochopíte, ale my i po přestávce, a to si musíme dát, abychom si trochu odpočali, hlavně Zdeněk, který mluví už hodinu, tak abychom probrali ty věci. Pokud bychom potom dostali nějaký prostor, tak bychom se na vás obrátili. Ano? Takže Zdenku, za 4 hodinky opět naslyšenou. Nezůstaň připojen, prosím. Ano, ano. Naslyšenou zatím. Máme po přestávce a já tam slyším ještě rádio, Zdenku, u tebe, tam je totiž to zpoždění. Tak slyšíme se? Tak, já tě, Vladimíre, slyším. Tak, já tebe taky, tak ještě jednou dobrý večer. Teď jsme nedohráli písničku z doby, kdy ještě Evropa byla normální a svět byl krásný. Tak, pokračujeme. A vážení přátelé, vy se nezlobte, že necháme teď ještě Zdenka pokračovat, že máme ještě moc důležitých bodů na probrání. Já myslím, že i pro naše posluchače ten čas vyzbyde, protože už jsou tu v podstatě jenom dva body. A tím dalším bodem z programu Ursuly von der Leyen je ochrana evropského způsobu života. To znamená způsobu života podle představ Evropské unie nebo chcete-li Evropské komise. A Ursula von der Leyen zde píše.
Přeji si, aby si Evropa kladla vyšší cíle, pokud jde o ochranu našich občanů a našich hodnot. Jo, tady jde hlavně o ty hodnoty té Evropské unie. Prosazování právního státu. To je podbod, který je velice důležitý, protože je jasným důkazem, že tento její program není jen co kdyby, ale je to skutečně program, který se bude bod po bodu velice rychle prosazovat. Takže já opět tady cituji, Evropa, která chrání, musí také hájit spravedlnost a své hodnoty. Tento požadavek je o to důležitější, jedná-li se o dodržování zásad právního státu. Evropská unie je společenstvím práva. Mimochodem, tohleto bych trošku rozporoval, protože my máme, pokud je mi ještě stále dobře známo, právo evropské a právo vnitrostátní. A já pokračuji dál. Toto společenství představuje základ všeho, čeho jsme dosáhli, i toho, co ještě musíme učinit. Je to značka Evropy. Je to též úřední prvek mé vize Unie, v níž panuje rovnost, tolerance a sociální spravedlnost. A teď k té ochraně našich základních hodnot. Budu usilovat o to, abychom na evropské úrovni využívali všech našich nástrojů. Podporuji rovněž doplňkový ucelený evropský mechanismus právního státu s celounijní působností. O jehož fungování bude Evropská komise každoročně podávat objektivní zprávy. V každém členském státě se bude uplatňovat stejný přístup ke sledování. A naším cílem je dospět k ochraně právního státu prostřednictvím spolupráce a vzájemné podpory, jež však, a teď pozor, nevylučuje účinná, přiměřená a odrazující opatření jako poslední východisko. To znamená opět tresty. A samozřejmě teďkon ten důkaz. Den po zvolení Ursuly von der Leyen, aby se zabránilo tedy likvidaci demokracie v členských zemích EU, všechny členské země Evropské unie budou každoročně od nynějška podrobovány prověrce, zda dodržují zákony. To je něco neuvěřitelného. Evropská, jedním slovem, aby to pochopil každý laik, Evropská unie chce převzít kompletní jurisdikaturu, jestli to správně vyslovuji, suverénních států pod sebe. Takže v podstatě to povede k tomu, že nebude žádné národní právo, ale bude pouze právo evropské pro všechny. Mimochodem, teď se vracím k Lisabonské smlouvě, tam je to napsané. A ještě se vrátím jednou k Lisabonské smlouvě, k tomu, o čem hovořil Vladimír, a to o tom blackoutu. Nevím, jestli to posluchači vědí, ale v případě, že například v Německu dojde k blackoutu, tak Evropská unie nebo Brusel má takovou kompetenci, že může okamžitě převzít energetickou kontrolu nad jiným členským nebo jinými členskými zeměmi nebo státy a v podstatě může, když uvedu příklad, naši elektřinu může v podstatě nasměrovat do Německa. A my proti tomu nemůžeme říct ani slovo. Samozřejmě bezplatně. I když zde musím dodat, ne, že bychom už dnes bezplatně do Německa a do Rakouska elektřinu nedistribuovali. A tady teď se dostanu k dalšímu bodu. Nebo chceš k tomu, Vladimíre, něco dodat? K tomu blackoutu a k tomuhle. A podle současných energetických norem, my jsme propojení, celá Evropa je propojena vzájemně
elektrickou sítí. Máš pravdu, my dodáváme ne bezplatně, ale za barterové ceny, to znamená za ceny, které se rovnají čistě výrobním cenám. Takže třeba Německo dostává elektřinu od nás, která je asi na třetině hodnoty, než máme u nás tady, platíme my. Takže to je taky, ale to už je propojené teď. A to znamená to, co jsi řekl, takže kdyby náhodou platilo to, že tak, jak to říkají ti zelení, že by se mělo do roku 2050 mít elektřina jenom z těch nikoli fosilních zdrojů, to znamená obnovitelná, to znamená vodní elektrárny, větrníky a soláry, tak je docela klidně možné, že když by náhodou Německo nefoukalo a nesvítilo sluníčko a my jsme si tady prosadili, že tady ještě budeme mít nějaké elektrárny, no tak oni nám to tady vypnou a vemou si to. To je taky to nebezpečí. A to je přesně to, o čem jsme tady hovořili, ale to až nakonec, tak povídej. Ano. My jsme také hovořili o Istanbulské úmluvě, tedy o tom, že budou obrovský tlaky na to ji ratifikovat a nebo ji obejít tím, že se vydají nová nařízení korespondující s Istanbulskou úmluvou. A nyní se dostávám k dalšímu tématu, a to k dublinským dohodám, protože Ursula von der Leyen zde nadále k tomuto tématu píše. To znamená migraci. Hodlám předložit návrh nového paktu o přistěhovalectví a azylu, který bude zahrnovat obnovení reformy dublinského nařízení, pokud jde o pravidla v oblasti azylu. Náš azylový systém musí být modernizován. Společný evropský azylový systém musí být plně v souladu se svým názvem. Společný. V podstatě tady říká, jo a ještě tady dodatek, potřebujeme nový způsob, a teďkom poslouchejte, protože na ten výraz si všichni pamatujete z globálních paktů i z Dublinu 4, sdílení odpovědnosti. Potřebujeme začít znovu. Tudíž její plán do budoucna týkající se reforem Dublinu 3 je opět Dublin, v podstatě Dublin 4. Protože sdílení zodpovědnosti, nebo se to nazývá i solidární sdílení zodpovědnosti, není o ničem jiném, než o povinných kvótách. Tak. Ještě ti do toho vkročím, Zdeňku. Rozdíl mezi Dublinem 3 a Dublinem 4 je podstatný v jedné větě. Zatímco Dublin 3 určoval pro migranty, pro uprchlíky právo azylu v nejbližší bezpečné zemi, v nejbližší bezpečné zemi od země konfliktu. Dublin 4 toto už tam nemá. Dublin 4 píše nebo uvádí, že právo azylu mají v kterékoliv zemi, kterou si vyberou. A to je ta, proto se ten Dublin 4 nepřijal. Takže to byla jenom taková malá poznámka. Tak on, tam je diametrální rozdíl i v tom, že Dublin 4 právě obsahuje ty povinné kvóty, na rozdíl od Dublinu 3, že jsou tam i ty pokuty, pokud si dobře vzpomínám, tak tam za nepřijetí podle těchto kvót jednoho migranta měl stát zaplatit, tuším, 250 000 euro ročně státu, který si tohoto migranta vzal a tak dále, a tak dále. Tam je toho víc, ale samozřejmě to, co Ursula von der Leyen zde píše do budoucna, tak koresponduje právě s tím, co už jsme tu měli v té podobě Dublinu 4 navrhovaném. A tady ještě k tomu, tady k tomu teda už nic, protože nám dochází čas, ale já se dostávám zpátky k té Africe a k té agendě pro udržitelný rozvoj, k té agendě 2030. Jak jsem hovořil o tom, že tato agenda obsahuje vlastně i to, že by měla být srovnána nebo vyrovnána ta sociální úroveň obyvatelů Afriky a obyvatelů Evropy na stejnou úroveň tedy, tak
tady k tomu Ursula von der Leyen píše. Chtěla bych, aby Evropa měla komplexní strategii pro Afriku, našeho blízkého souseda, a teď pozor, já jsem se musel smát, ironicky smát, našeho blízkého souseda a našeho nejpřirozenějšího partnera. Afrika je kontinent plný příležitosti a potenciálu ke spolupráci a podnikání. Stane se domovem nejmladší, nejrychleji rostoucí střední třídy na světě, jejíž soukromá spotřeba by měla podle očekávání dosáhnout do roku 2025 hodnot 2 bilionů eur. Musíme co nejvíce využít politických, hospodářských a investičních příležitostí, které tyto změny přinesou. Toto je v podstatě přímo opis z globálního paktu o migraci, který mimochodem už je v Německu v plném proudu. Takže tady samozřejmě ten zájem o tu Afriku je obrovský. A dále k tomu se ještě váže migrace. V oblasti přesídlení ráda bych opětovně potvrdila evropskou perspektivu západního Balkánu a přikládám významnou roli při pokračování reformního procesu v celém regionu. Sdílíme v oblasti přesídlení a vytvořit podmínky pro legální migraci, aby se mohli přicházet lidé s dovednostmi a talenty, jež potřebujeme. Evropa bude vždy bránit své hodnoty a bude nabízet pomoc uprchlíkům utíkajícím před pronásledováním nebo konfliktem. Je to naše morální povinnost. A teď velice důležitá pasáž. Totéž platí pro záchranu životů na moři. K tomu je zapotřebí udržitelnější přístup k pátracím a záchranným operacím. Od jednorázových řešení musíme přejít k řešení dlouhodobějšímu. Takže tady v podstatě nám Ursula von der Leyen říká, že dlouhodobějším řešení bude pravděpodobně, nebo ne pravděpodobně, ale jasně z toho vyplývá, že to bude právě otevření těch bezpečných a pravidelných cest a té pravidelné migrace a tak dále. No v podstatě jsme opět u globálního migračního paktu. Dalším bodem je tady samozřejmě obrana Evropy a již zmíněná sjednocená armáda, tak k tomu jenom tady dodám, že v příštích 5 letech musíme podniknout další smělé kroky směrem ke skutečné evropské obranné unii. O NATO nám taky tvrdili, že je obranné a nakonec spousta z nás zjistila, že je to útočná, že je to útočný spolek nebo útočný nebo útočný společenství, ale v podstatě ona tady píše, že Evropa vždy nabývala moci prostřednictvím míru a svého míru prostřednictvím moci. Na to vždy bude základem kolektivní obrany Evropy, zůstaneme transatlantickými a staneme se evropštějšími. Konec konců, nakonec tady k tomu dodatek, mír, bezpečnost a rozvoj se vzájemně podmiňují a je třeba uplatňovat integrovaný a komplexní přístup k naší bezpečnosti. V podstatě, jak říkám, ta jednotná armáda opět je to velký sen a velká, v podstatě můžeme říct, i lobby opět francouzského prezidenta Macrona. A tady jsem si udělal vykřičník u jednoho, a to už jsme téměř u konce, u jednoho odstavce, ve kterém se píše. Unie musí využít veškerý potenciál obsažený ve smlouvách. U politik v oblasti klimatu, energetiky a sociálních a daňových záležitostí musíme opustit zásadu jednomyslnosti a dát Evropskému parlamentu úplnou spolurozhodovací pravomoc. Takže musíme opustit zásadu jednomyslnosti a dát Evropskému parlamentu úplnou spolurozhodovací pravomoc. Co je to ta jednomyslnost? No, to znamená, že samozřejmě, protože my víme, že v Evropské unii je dvojí způsob hlasování,
jeden je většinový a ten druhý je, že musí být 100% shoda, no tak s tou 100% shodou, tedy aby jsme se rozloučili a aby jsme byli v podstatě vždy přehlasovatelní, tak se bude využívat jenom ta většinová. Jestli by si to mohl, když tak ještě trošičku ličtěji vysvětlit. Já to vysvětlím. Vedle Evropské komise tady je ještě Rada Evropy, kterou tvoří premiéři. A právě tam při jednotlivých důležitých usneseních a doporučeních hlasují o přijetí tito premiéři v Radě Evropy, to znamená, že to jde mimo Evropský parlament, hlasují zatím, a tak to bylo v původním přístupních dohovorech, v roce 2004 nám to bylo prezentováno, tam to bylo postaveno na základě jednomyslnosti. To znamená, že jestliže ještě stále máme 28 členských států Evropské unie, je tam 28 premiérů, a když by se mělo přijmout cokoliv, tak všech 28 premiérů všech členských států musí být pro tu záležitost. Pokud by jeden z nich byl proti tomu, tak to opatření nelze přijmout. To je jednomyslnost. No a protože se to ukázalo jako velmi pro Evropskou komisi a velmi nepohodlné, protože, jak víme, tak se tady objevily rebelské státy, Polsko, Maďarsko, nakonec i Česká republika. A tak se paní von der Leyen chce tomuto jednomyslnosti vyhnout tím, že de facto tu Radu Evropy, těch premiérů, odsune na vedlejší kolej a dá to buď rozhodování Evropskému parlamentu, protože tam mají většinu, a nebo přijmou směrnici, že i v Radě Evropy, tedy při hlasování premiérů, se bude hlasovat prostou většinou. A tím pádem ta jednomyslnost bude a ta demokratičnost bude poslaná k brdičkům a ty státy a jejich nohsledí si odhlasují všechno, co chtějí. Takhle to já cítím a takhle to asi bude. Je to úplně přesně tak, Vladimíre, jak říkáš, protože samozřejmě je jasné, kdo má většinu v Evropském parlamentu a samozřejmě Evropská komise ty plány k tomu schvalování těch, řekněme, naprosto nesmyslných a šílených věcí brzdí. Takže proto je potřeba tuto brzdu nebo tuto pojistku, tuto stopku odstranit. A já se dostanu teďkon právě v tomto duchu k poslední takový podkapitole a ta se týká úplně nás všech. Ta podkapitola je nazvaná Ochrana naší demokracie a to je, nebo aspoň já z toho cítím už tu naprostou destruktivní totalitu, která nás čeká. Takže já tady budu tedy citovat. Naše demokratické systémy a instituce jsou v posledních letech v rostoucí míře terčem útoku od těch, kteří si přejí Unii rozdělit a destabilizovat. Musíme více dbát na ochranu před vnějším vměšováním. Zde je nepochybně myšleno i například Rusko. Digitální platformy přinášejí pokrok lidem, společnostem i ekonomice. Zde jsou myšleny samozřejmě i sociální sítě, nebo hlavně sociální sítě. Abychom se o tento pokrok nepřipravili, musíme zajistit, aby se zmíněné platformy nevyužívaly k destabilizaci našich demokracií. Měli bychom si vytvořit společný postup a normy, abychom se vyrovnali s problematikou šíření dezinformací a nenávistných zpráv na internetu. A jak proti tomu chce bojovat? Píše dále, předložím evropský akční plán pro demokracii. Zaměří se na hrozby vnějšího zasahování do evropských voleb.
Jeho součástí budou legislativní návrhy k zajištění větší transparentnosti placené politické reklamy a jasnějších pravidel financování evropských politických stran. V podstatě Ursula von der Leyen nám tady říká, že je potřeba zavést absolutní cenzuru sociálních sítí a v podstatě názory občanů, které korespondují například s názory některých neevropských států nebo neevropských politických systémů, tak musí být potlačovány, zlikvidovány a potrestány. Takže to je tak ve zkratce k tomu jejímu skvělému volebnímu programu. Tak já bych k tomu dodal, jenomže vy, kdo si pamatujete nástupní prohlášení Jean-Claude Junckera před 5 lety, tak se neslo v podobném duchu. Nakonec se ukázalo, že se z toho splnila jenom část a i ta část stojí za pendrek. A znova Zdenku se mi potvrdilo to, co jsem se domníval, že Ursula von der Leyen přispěje k destabilizaci a rozkladu Evropské unie. Tento ano. Její program je toho prvním a zcela zřejmým krokem. Řeknu ano. Proč. Protože až se s tímto seznámí veřejnost v evropských státech, tak ta vlastenecká fronta se rozšíří, bude tlačit na politiky, bude, aby tomu zabránili, bude tlačit na ty politické strany, které to odmítají, bude je volit a tím pádem se ta Evropská unie začne rozkládat. Protože těch států, dneska tady máme náznaky, u nás máme ve V4, ty jsou jasně dané, Itálie, Francie, Finsko, Švédsko, tyto státy už toho mají plno, plné zuby a začíná se tam ta vlastenecké hnutí rozvíjet stejně jako u nás. A právě tímto nesmyslným, řekl bych, programem bude muset, nebo budou určitě namíchnuté vlády nejenom těch, teď to řeknu zprostě, vlezdopedelistů Evropské unie, ale i těch takzvané rozumných. A já se opravdu domnívám, že se to Uršule podaří. Stejně tak, jako se jí podařilo zdestabilizovat 3 ministerstva a 4. ministerstvo obrany Bundestag nebo Spolkové republiky, tak těmito nesmysly, které jí diktoval na jedné straně Macron, který si hraje na malého Napoleona, a nebo na nového Napoleona a Timmermans, takže to, já jsem o tom přesvědčen, že to vyvolá nevoli nejen u občanů, ale i u některých představitelů států, protože jasné rezumé z toho, co si tady četl, zrušení suverénních národních států chce a zavedení jednotné evropské říše pod vedením samozřejmě Německa. Samozřejmě. A to se nebude mnoho státům líbit. Tak asi takhle bych to komentoval tak. Já. A ty jsi mi právě vzal tu pozitivní zprávu, kterou jsem chtěl toto téma ukončit, a to právě v návaznosti na ten můj včerejší, řekněme, telefonát. Tyto plány skutečně se nelíbí, a ty jsi to zmínil, i řekněme strukturám v Evropském parlamentu, které normálně doteďka vlastně ten politický směr podporovaly. A zde se mi dostalo právě stejné odpovědi, že Evropská unie, pokud bude toto prosazovat, protlačovat a bude tlačit na pilu, jakože bude, protože to jsme si řekli před chvílí, tak že to povede k naprostý destabilizaci
destabilizaci Evropské unie a skutečně Evropská unie bude v podstatě připravená k zániku. Protože rozdíl mezi Ursulou von der Leyen a Junckerem je ten, že Juncker, i když tedy byl většinu svého funkčního období pod vlivem alkoholu, tak i ten Juncker, když už cítil, že ten tlak vyvíjený například na státy V4 je velký a že by to opravdu mohlo vést k velkým problémům, tak Timmermansovi řekl dost, takhle už dál nikoliv. Kdežto ta Ursula von der Leyen je natolik submisivní, že ta samozřejmě toho Timmermanse poslechne ve všem úplně na slovo. A ten odpor vůči vlastně týhletý, řekněme, aroganci moci ze strany Timmermanse bude natolik velký, že to povede až právě k tomu rozpadu té Evropské unie. Protože tady nejde jenom o to, co chtějí prosadit, ale jak rychle a jakým tempem to chtějí prosadit. A tady opravdu šlápli hodně, hodně hluboko na plyn. Takže to je taková moje poslední poznámka k tomuto tématu. Já ten optimismus v podstatě sdílím a musím sdílet a jenom připomenu, volební výsledek ještě předtím, než vylezla Ursula von der Leyen s tímhletím programem nebo s tou svojí vizí, kterou ji nadiktoval dílem Macron, dílem Merklová a dílem Timmermans, tak už tehdy při hlasování měla jenom o 9 hlasů víc, než bylo minimum. To znamená, ona má jenom 51%. A já jsem přesvědčen, že i z té konzervativnější části europoslanců, mám teď na mysli Evropskou lidovou stranu, která je přece konzervativnější, takže se najde ještě více poslanců, europoslanců, kteří s tím letím souhlasit nebudou. A bude mít velký problém ty svý jednotlivý ty odhlasovat. Já bych to neviděl, protože to, kdyby se mělo uskutečnit přesně doslova to, co si teď tady četl, co chce Ursula von der Leyen, tak by to znamenalo konec České republiky, konec veškerých států pod diktátem Německa, zástupcem Evropské unie. Jako jo. A to se nebude těm státům, kromě Německa a Francie samozřejmě ostatním státům příliš líbit. A tady vidím začátek pomalu toho rozkladu a ty volby Uršuly mi ukázaly, že to nebude mít s tím schvalováním v tom Evropském parlamentu tak jednoduché, a to i přesto, že ty vlastenecké strany nemají ani polovinu nebo nadpoloviční většinu. Takže i tak bude mít větší problémy. To bych asi na tomu dodal. Ano, přesně si to řekl a koresponduje to s tím, co jsem se včera dozvěděl a dokonce i právě někteří europoslanci z určitých frakcí jsou svolni k dohodám při hlasování právě třeba s těmi frakcemi národoveckými, takže to je taková, řekněme, pozitivní zpráva v tomhletom šíleném plánu. Tak a teďka konečně dostáváme k vašim otázkám. Poslechli jste mě, nedávali jste je, tak mi do 9. hodiny toho využijeme. Takže já vemu nejdřív telefon. Dobrý večer, Pepo, ale prosím krátce. Ano, dobrý večer. Zdravím Zdeňka, ahoj Zdeňku, dobrý večer, vážený pane Kapale. Já jenom, že to krásné povídání, všechno souvisí se vším a
Teďko říkal Trump, jo, jsem poslouchal včera, že teď upozoruje poslední měsíc zpátky, což vychází před ty eurovolby, že ta cenzura přitvrzuje a on třeba dá něco na Twitter, má tam třeba, dám příklad, 700 tisíc lajků, najednou za příští den tam je 650 tisíc, další den tam je 600 tisíc, pak 550. A to už je divné, jo, a na tohle on upozorňoval, že prostě oni už přitvrdili, už nevidějí kudy kam, tak mažou takhle ty lajky, no. A děkuju, hezky se to poslouchá a začíná boj, začne z toho. Mějte se hezky. Tak jo, dobrou. Taky. Tak já vemu teď SMS-ku. Moc vás zdravím, pane Kapale, a také Zdeňka. Moc si vás vážím, pánové. Proč se německý automobilový průmysl nebrání? Nebo už na to nemají síly? BMW už přestal sponzorovat SPD. To jsou magoři k pohledání. Tedy SPD, to je, prosím, německá strana sociálně demokratická. To není naše SPD. Tak přestali BMW podporovat. To jsou magoři k pohledání. Nedokážeš si představit, že auta omezí. U nás je proženou vidlemi kor lidé z vesnic. Neví Zdeněk něco o německých sudeťácích a jejich plánech? Nácek Posselt určitě peče se Seehofrem něco. Neví také, jak se Bystroň staví k navracení majetku? Zdravím, Petr z Prahy. PS, stále více uzenáčů a mouřeninu se pohybuje v Praze. Podle mě je ubytovávají v Modřanech, například v hotelu Dům za Kauflandem. Tak fuj, nějak se letos vyrojili. Pane Petře, jak vám si byl tomu Okamura, už rozjíždí akce proti tomu, jak nám lžou o počtu migrantů u nás. Dneska to psalo Tomio Okamura na Parlamentních listech na základě našeho posledního pořadu tady u nás. Takže takhle asi. Takže Zdenku, nevíš, jak se staví Bystroň k tomu navracení majetku? Bohužel musím zklamat, nevím, protože já jsem pana Bystroně několikrát kontaktoval e-mailama, ale nikdy se mi nedostala odpověď, takže jeho stanovisko k tomu bohužel neznám. Za to ale znám stanovisko AFD, co se týče Benešových dekretů. Zde se šíří po internetu a po sociálních sítích fáma, nebo fámy o tom, že AFD chce prolamovat Benešovy dekrety, že je chce zrušit a že se tedy staví pro navracování majetku. Takže aby bylo jasno v tomto. AFD má samozřejmě v různých spolkových zemích svoje buňky AFD. Ano. A to, že například AFD v Sasku nebo AFD v Bavorsku vytáhnou téma zrušení Benešových dekretů většinou vždy jenom před volbami a bohužel to zde tyto zemské, lokální buňky AFD dělají, řekněme, populisticky, neznamená, že vrchní nebo celospolkový vedení AFD by toto prosazovalo. Naopak, vrchní vedení politické strany AFD, tedy to celospolkové, to úplně nejvyšší, kde je Gauland, kde je ta... Jak se jmenuje? No, to je tam ta předsedkyně. Teď mi to vypadlo, to jméno. Tak tam nepřichází v úvahu, aby se vůbec téma týkající se Benešových dekretů jenom otvíralo. Toto prostě, i když řekněme, že některé ty spolkové země, jmenuji teda Sasko a Bavorsko, s těmito návrhy nebo nápady přijdou, tak nemají absolutně žádnou šanci. A to zdůrazňuji. Absolutně žádnou šanci toto dostat na do vrchního vedení, celospolkového vedení AFD.
prostě nemají. Bohužel, tak jako v každý politický straně, tak i ve straně AFD jsou lidé, kteří mají na určité věci určité názory, které neprodiskutují s hlavním vedením a v podstatě si toto téma otevřou jako za svý. Je to dáno i tím, že AFD se snaží být v podstatě stranou demokratickou, kde do řešení, řekněme, těch zemských problémů nebo té problematiky těch spolkových zemí prostě nechtějí zasahovat. Samozřejmě k prosazení je ale potřeba, aby se to dostalo na to vrchní vedení a tam je jasné ne vůči vůbec Benešovi dekrety řešit. Takže doufám, že se to vysvětlili jasně. Jasně, a tady máme telefonát. Dobrý večer. Ano. Dobrý večer, posluchač Pavel Valenta. Zdravím pana Chytru. A já bych mu dal jednu otázku. V současné době, když uhodíte třeba dítě v Dánsku, tak vám ho sociálka okamžitě veme. A jak pak to jde teda dohromady s propagováním dnešní LGBT agendy a v různých státech propagováním pedofilie? Jo, třeba teď mám konkrétně na mysli Slovensko, tam se teď rozjeli Deník N a Deník Smečko různé články a dost to tam teda ty lidi pobouřilo. A když teď Dánsko je členem EU, takže de facto by se dalo říct, že by to mělo být jednotný postoj. Takže tohle to. A pak jsem se ještě dočetl, že v Drážďanech tento týden, myslím, že Merkelová tam měla někde vystoupit a oni tam vypískali. Ano. A s ohromným, jako s heslama Hitlere a Dietrich a tak dále. Já se chci zeptat, jestli existuje už teďko, nebo je vyformovaná nějaká osobnost, která je schopná se viditelně postavit té Merkelovej, anebo jí podobný a smést tohle šílenství ze stolu. Jo? Děkuju moc krát za odpověď. Naschledanou. Naschledanou. Tak já děkuju moc za dotaz. To je problém Německa. Žádná taková osobnost tady zatím není. A bohužel ji nemá ani AFD. Takže to je odpověď na tu první otázku. A co se týče té pedofilie, no tak tady je to úplně jednoduchý. Propagace pedofilie je i u nás, a to dlouhodobá, protože už ve stínové zprávě Český ženský lobby z roku 2015, a já jsem to sdílal, mluvil jsem o tom několikrát, se píše, že pedofilie by měla být zařazena mezi sexuální orientace a mělo by zde být oddělené vlastně sexuální orientace od zneužívání dětí, protože ne každý pedofil musí nutně dítě pohlavně nebo sexuálně zneužít. A tím právě, že oni jakože už oddělují nebo přiřazují ty pedofilii sexuální orientaci a v podstatě odstraňují to zneužití, to ubližování těm dětem, tak díky tomu oni je zařazují do té LGBT, řekněme, agendy a v podstatě z nich v podstatě je tímto způsobem legitimizují. Jo, jestli jsem to řekl dost přesně. Ano, legalizují. Ano, ano. A jenom ještě k tomu doplním, že právě Česká ženská lobby, a to mě neuvěřitelně vytočilo, řadí právě pedofily do LGBT plus komunity, kde právě ti pedofilové jsou to plus. Takže tam se samozřejmě píše i, že trpí heterosexistickou šikanou a tak dále a tak dále, ale to nebudeme rozebírat. Každopádně tam je důležitý to, co jsem řekl, že oni vlastně od té pedofilie oddělili ten sexuální akt na těch dětech a tím
to v uvozovkách zlegalizovali, jak říká Vladimír. Já jsem dokonce četl jednu věc, jako hledisko, právní hledisko může brát dobrovolnost toho dítěte, pokud to dítě s pedofilem bude ty sexuální hrátky mít dobrovolně, to znamená mimo s vyloučením přímého pohlavního styku, pak se nebude jednat o trestný čin, protože to je dobrovolné. Takže to je už jenom nahrávání těm pedofilním muslimům, kteří si běžně berou za manželky 9leté a 10leté děti. Tak, ale tady ano, toto je například agenda právě strany zelených Die Grünen tady v Německu. Jo? Ty to hlásí otevřeně zcela. A tady mám zajímavý, vyšle Soňa, že ji napsala paní Irena z Německa, že tam lidem v Německu znárodňují zahrádky a dávají 1 euro za metr čtvereční. Jsou ti lidé, kteří takhle o ty zahrádky přijdou a mají to řadu let, jsou zděšeni. K čemu asi tyto parcely potřebují, se ptá paní Irena z Německa. Máš o tom nějaké informace? Tak informace o tomhle tom nemám, ale já vím, že se, když byla ta migrační vlna, když jsem přicházela 2015, 2016, takže se tady v podstatě vyvlastňovali různé nemovitosti nebo byty s tím, že stát sice to zabavil, ale dal nějak tomu majiteli nějakou kompenzaci za to. Ale bylo to určené samozřejmě pro zajištění ubytování většinou těch takzvaných uprchlíků. Ano, to se tam říkalo taky i o tom, když mají třeba neobývaný byt nebo dům, tak jim to taky vyvlastnili. Ale mám tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane Kapale. U přístroje je Pepek z Podolí. Dobrý večer. Zdravím váženého pana Chytru a měl bych sem krátký stručný dotaz. A sice tento, v kontextu toho, o čem jste hovořili, včetně prognostikované velké hospodářské krize, může tato krize ovlivnit postavení a celistvost Evropské unie nejenom ekonomicky a politicky. Může mít kladný význam, může mít záporný význam. Já předem děkuji za vaše názory a hodnocení a zároveň děkuji za hezký pořad a odbelhám se počítači poslouchat. Děkuji a dobrou noc. Dobrou noc. Tak Zdenku, jak to vidíš? Může to mít ta nadcházející, a žádný ekonom nepředpokládá, že by ta krize nebyla. Může to mít kladný nebo záporný vliv. Já osobně se domnívám, že to bude mít velice záporný vliv na to, a to z jednoho důvodu. Jako každý socialistický uskupení, tak a kornavíc liberální, jaká je Evropská unie, tak jdou cestou uvalování dalších a dalších a vyšších daní. A pokud společnost, veřejnost nemá peníze na to, aby ty daně platila, tak samozřejmě ta společenství nemůže žádným způsobem pomáhat. Takže já osobně si myslím, že kdyby ta krize byla opravdu velká, takže to Evropské unii jenom uškodí. To si myslím já, ale možná se pletu. Jak to vidíš ty? Tak já s tebou naprosto souhlasím. Já to vidím tak, že ta ekonomická krize by měla obrovský negativní dopad na tu unii. Já si dokonce myslím, že by to byl i důvod naprostého rozkladu a rozpadu Evropské unie. Protože samozřejmě lidi dneska, a bohužel jich je víc, mají peníze a v podstatě žijí v blahobytu. Co si budem povídat, ty platy dneska u většiny lidí jsou prostě na úrovni a Evropa se v podstatě... Německé platy. No, tak i v Čechách se hodně lidem daří dobře. Ano, jo? Těm, co se jim daří méně dobře, nebo to je míň. A samozřejmě toto ovlivňuje jejich politické chápání a jejich politické smýšlení. A co lidi teprve probudí z té euforie?
No, když přijde pořádný průser a když jim spadne životní úroveň. To se potom lidi strašně naštvou. Ano. A my to víme i z historie, že lidi se vždycky postavili, když měli špatnou, nebo když jim spadla tedy životní úroveň. A když lidi nebudou mít peníze, no tak teprve pak se začnou zajímat. Takže toto já považuji za jeden takový aspekt, na základě kterého se domnívám, že by Evropská unie mohla i v podstatě skončit, skolabovat. Já se to domnívám taky, vzpomněl si historii, vem si prapůvod husitství a husitských válek. Bylo to tak neobyčejný finanční útlak, že ti lidé neměli co dát dětem na talíř. Byl tady hlad. Mm-hmm. A samozřejmě hlad radikalizuje masy. Ano. Takže tady máš pravdu, já si to myslím taky. Tak stačí zabruslit, promiň, že tě do toho ještě skočím, stačí zabruslit před druhou světovou válku, kdy byly také sociální demokracie a tak dále u moci v Evropě. A v podstatě taky byla chudoba díky, že jo, krachu New Yorkské burzy v roce 28 a tak dále. A byly tady obrovský rozdíly mezi chudými a bohatými. A těch chudých bylo potom víc než těch bohatých. No a k čemu oni se uchýlili? K tomu, co ty říkáš. Prostě se zradikalizovali a zvolili si toho, koho si potom zvolili. Přesně tak, to byl, teď si hovořil o Výmarské republice, já jenom, ano. Jenom připomenu takovou malou zajímavost. Inflace tam dosahovala milionových hodnot, takže třeba zaměstnanci, kteří byli zaměstnaní, dostávali dvakrát denně výplatu a v poledne měli, nebo předpolednem v 11 hodin měli hodinu volno, aby si mohli nakoupit základní životní potraviny, protože už odpoledne nebyli. A tak třeba chleba, bochní chleba, tam stál 10 milionů marek. Taková byla inflace ve Výmarské republice, byl tam hlad. No a samozřejmě, kdo se to objevil v pivnici, Adolf Hitler. A z toho já mám právě Zdeňku strach, že by toto se mohlo objevit. Tak tady mám další dotaz a bude poslední. Dobrý podvečer, pane Kapale a pane Chytro. Jak se dívají obyčejní Němci na Čechy a jak se dívají na prezidenta Zemana? Díky, Michal z Brna. Jinak, pane Michale, jestli nás posloucháte, děkuji moc za balíček, budu o tom hovořit ještě v pondělí. Tak já na tohle odpovím jenom velice krátce. Jak který Němci? Samozřejmě jsou tady Němci, kteří prezidenta Zemana obdivují, chválí ho, rádi ho citují. No a potom jsou tady ty Němci, kteří volí Merkelovou například a ty samozřejmě mají k prezidentu Zemanovi negativní vztah. A já se setkávám teďkon ty poslední, já nevím, 2-3 roky, čím dál tím častěji s tím, že když řeknu, že jsem z České republiky, tak oni si vlastně řeknou, jo, to vy jste z toho nacistického státu. Takže asi taková je nálada v Německu. Ale nedá se to paušalizovat, říct, že všichni Němci takhle myslej, protože ta společnost je tady opravdu velice těžce rozdělená. Tak poslední SMSka, to je SMSka, která na mě potěší, protože chvála vždycky potěší. Pane Kapale, jste úžasný, pan Chytra taky. A celé Svobodné rádio také. A samozřejmě i vaši cenní hosté, všichni. Moc zdravím, Petr z Prahy, takže Petře, za sebe vám moc děkuju, protože pro takovéto SMSky nás, aspoň mě, nabíjí, abych čelil těm dalším hnusným, které na mě útočí a vymýšlejí si a lžou a já nevím, co ještě. Navíc ještě na závěr musím říct, že o tom, jak mluvil Zdeněk Chytra o AFD, tak ten takzvaný Michal o mě prohlásil, že jsem německý nácek, jestli jsem tomu vůbec dobře rozuměl, ale jenom protože jsem řekl dezinformaci o náccích z AFD, které označil za nácky, s tím, že oni prý prosazují
zrušení Benešových dekretů. Tady jste od Zdeňka Chytry slyšeli, že to tak není. Že to je soukromá nějaká iniciativa před volbama, populistická v určité společnosti, která usiluje o voličské hlasy. Tak, je to ano. Tak, Zdeňku? Naprosto přesně z toho řekl Vladimír, ano. Takže já omlouvám se, že jsme se trochu protáhli, ale bylo to velice zajímavé povídání, protože takovéto informace nikde jinde, vážení, nikde jinde jste slyšet nemohli, protože se nikde neuváděli. Děkujeme moc, Zdeňku, že jsi nám je tady osvětlil a děkuji, že jsi si na mě udělal čas. Doufám, že už je ti dobře. Jo, už je to v pořádku, děkuju moc. A to jsem rád, to rád slyším. No a za 14 dní se těším buď na slyšenou, nebo i na viděnou. A teď já doufám, že na viděnou, Vladimír. A děkuju moc za pozvání. Budu rád. Takže přeju ti, Zdeňku, ať se ti tvoje práce daří, děláš velice záslužnou činnost. Řekl bych, že jednu z nejcennějších činností tady u nás z Alternativy. A ať se ti ve všem daří, ať si hlavně zdraví. A pro dnešek ti děkuju a přeju dobrou noc. Taky, Vladimíre, taky přeju všecko nejlepší i rádiu, samozřejmě posluchačům a za 14 dní naslyšenou nebo v lepším případě naviděnou. Tak, budu se těšit. Vážení přátelé, to bylo z dnešního Studia Beta Svobodného rádia všechno. Pustíme si Karla Kryla, jeho Demokracii. Jenom ta jména jsou trošičku jiná dnes, ale jinak to je pravdivé. A potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta vám přeji příjemný poslech a následně dobrou noc.